Marku, dobrý večer. Dobrý večer. Děkuji vám. Tak už jste všichni, ano. V pořádku, čekám jenom, všichni už sedí, ano. Vy se doma taky posaďte. Nestůjte nám u televize, prosím vás. Kdo chvíli stál, již stojí opodál, jak říká klasik. Prosím vás, abych hned navázal, kde jsem minule začal. Jak jsem hovořil o tom otučňovacím zařízení, kde nám dávali při odlehčovacích dnech jenom ovoce a zeleninu. To byla pro mě uzavřená věc, já už jsem se k tomu nechtěl dneska vracet. Já jsem chtěl jenom ukázat už minule v tom pořadu, jak hrozně člověka zdeptá hlad. Co to země udělalo tam v tom zařízení? Naprosto nesvéprávný, primitivní hovado, který už nedokázalo do té hlavy nacpat jinou myšlenku než bůst. Řízek, ham. Ale já jsem to považoval za skončeným. Představte si to. Týden po vysílání těch novot já jsem slavil doma výročí svatby se svou ženou. My si vyměnili dárky. Rodinný přítel Karel Šíp mi přinesl tak nádherný dárek. Napsal pro mě píseň, otextoval slavnou melodii Michaela Jacksona, tu nejslavnější. Nazval ji Hymna hladových. A řekl, že ji můžu použít v novotách, ale to nebylo to nejzajímavější. Nejzajímavější bylo, jak jsme si začali s ženou vyprávět o našem manželství. Já mám dobrý manželství, tak jsme si mu mohli troufnout už takový i ožehavější témata. Jako třeba lezl jsem ti někdy tak na nervy, že si litovala, že jsi mě vzala a ne, to táto, ne. A ty taky ne, a to. My jsme si takhle jako opravdu moc, a ještě odvážnější, než jsme říkali, nejhezčí okamžik našeho manželství. Kdy ti bylo nejlíp a to nejhůř. Teď jsme si říkali, řekneme si upřímně nejhorší okamžik v manželství. Kdo začne, jo? A ona vám mě řekla něco tak neuvěřitelný a strašnýho, že já se musím s váma podělit. Ona řekla, že nejhorší chvíli našeho vztahu prožila tam v tom otučňovacím zařízení, ona tam byla jako můj doprovod, jo. Při jednom tom odlehčovacím dnu, když jsme dostali snídani, ona samozřejmě, ani nemusím popisovat, nebo se mi udělá zle, šunku, salám, míchaný vajíčka, džem, máslo, bábovku, vánočku, chleba, rohlík, housky, tousty. A já 4 broskve na celý den. Já samozřejmě jsem vám říkal, tam člověk mohl taky dostat pálivý papriky nebo citrony, takže ty broskve, jak to bylo zoufale málo, představovali přece jenom něco mírně pozitivního. Já už jsem se aspoň usmívat, tam jsem se nemohl ani dívat vedle. Usmívat jsem se na něj začal. Už jsme se tak jako představovali, jako já jsem Peťa, my jsme broskve a tak. Co s náma uděláš a já s ním. Hroznej mám hlad. Všecky s ním. Pak jsem si řekl, ne, já jsem chlap. Já to vydržím celý den. A večer je s ním. Ještě líp to mám vymyšlený. Já s ním jenom jednu den. V poledne druhou. A večer s ním 2 najednou. Ještě budu vožužlávat ty pecky. Takhle jsem si snil. V tu chvíli se mě moje žena zeptala, jestli bych jí jednu nedal. A teď mi říkala nedávno, kdyby ses v tu chvíli viděl, zuřivá, zabijácká nenávist. Ty jsi měl v očích vraždu. Ty by si mě zabil v tu chvíli. Já jsem nic takového předtím neviděla. Ty jsi vůbec nic neřekl. Ty jsi objal ty broskvy a udělal si... Nám říkala, ty jsi samozřejmě svůj, ty jsi novotnej, ty jsi se za chvilku zpamatoval, ty jsi začal říkat, nic ti nedám, podívej se, co ty máš jídla, já mám tohle na celý den, běž si koupit do města, to už jsem tě poznávala, to jsi byl ty, víš, ale to... Nejhorší okamžik našeho manželství. Představte si to, co jsem se dozvěděl. A pak se říká, že hlad je nejlepší kuchař. Pamatujte si, hlad je rozbíječ manželství. Všechny ženy, prosím vás, vařte svým mužům. Doma je lepší chlap tlustej než hladovej. To si pamatujte. Máme prvního hosta. Vybral jsem si zpěvačku, velmi atraktivní, sexy, ona se mi líbí, to je můj typ. vždycky, když vidím, tak bych... Ilona Csáková. Já nevím, jestli je to pravda, ale teď v tuto chvíli běží na sousedním kanále Dallas. Co kdybychom udělali takovou zkoušku věrnosti mému pořadu? Prosím vás, televizní diváci, zkuste si teď tam, na chvilku si tam přepněte a zase se vraťte, já počkám. Prej to se načekáte. Tak co? Už jste zpátky, děkuji vám, to jste hodně, že jste přišli. Já vám něco musím říct, já mám z toho Dallasu pořád jednu takovou hrůzostrašnou, mě to nedá spát v noci. Víte, co mě nedá spát? Já jsem toho J.R.a, toho Prevíta, neviděl mrtvýho. Ví ho? Že ne? Přece v tom posledním dílu on si přiložil zbraň k hlavě, že ono, běžel Bobby, po chodbě slyšel výstřel, otevřel dveře a to byl poslední záběr celého seriálu. Řekl, Ježíši Kriste, co viděl? Hele, jestli ten šmejt se minul, my ho budeme mít 200 dílů na hrbu. Víte sem, já vám teď prozradím opravdu soukromně něco, co je tajný. Já taky píšu Dallas. Ale to není vtip, já to myslím vážně. Pětidílný seriál, nepíšu to sám, píšu to se svým přítelem, spoluautorem, my jsme kdysi hodně spolu psali, Františkem Ringo Čechem, on se pak dal na politiku a teď jsem ho přesvědčil, že bychom zase měli psát, aby byla legrace. Už jsme napsali spolu muzikál, ten se jmenuje Vítězný únor. Mezi náma ono už by se to mohlo dávno hrát, ale je tam takový malý problém, ten mírně nekritický Ringo chce hrát Gottwalda, my mu to nemůžeme rozmluvit. A teď jsme se rozhodli, že napíšeme pětidílný seriál Dallas, ale chceme to udělat po Česku, to znamená, bude se to odehrávat v českém prostředí, poznáte známé postavy, ale bude to u nás, bude to z prostředí topných olejů a bude se to jmenovat Litvínov. My jsme to nabídli v televizi a oni to opravdu chtějí. Oni nám potom volali, říkali mě, prosím vás, kuci, vy jste to hezky vyprávěli, nic jste tu nenechali, nechte tu aspoň papír, pošlete nám, oni tomu říkají záměr, jo? Říkali, napište záměr, stačí pár řádků, abychom tu měli nějaký papír, ono to musí projít připomínkovým řízením, to chvilku trvá, vydržte, ono to chodí po těch odděleních až k nejvyššímu řediteli, to každý udělá razítko, dá poznámku, zase to pojede zpátky, to může trvat pár týdnů, ale potom vám dáme smlouvu, můžete psát, ale musíte nám to napsat, bez toho papíru to nejde. Já byl tak šťastný, že se to povedlo. Já jsem volal Ringovi, teď to byste museli vidět, jemu se volá, on má mobil, on je furt ve sněmovně, furt čeptá, to je domluva, hele. Říká mě, nemám čas. Kecá poslanec Benda. Jsem říkal, hele. Jsem říkal, člověče, oni nám vemou ten Litvínov, musíme se dneska sejít, akutní věc. Dnes se musíme sedět a něco napsat. On říká, nemůžu, prosím tě, nemůžu, já mám zasedání obraně bezpečnostního výboru. Dovedete si představit, jak v naší zemi ta obrana a bezpečnost může vypadat, když tam sedí Ringo. Dovedete si to představit, že jo? Já jsem mu říkal, prosím tě, to je naše veliká šance. Musíme to dneska napsat, je to pár řádek, pojď se sejít. Nemůžu, prosím tě, nebudu nic psát. Píš, rovnou diktuju. Píš, seriál Litvínov bude parodie na americký seriál Dallas, čárka, bude se ovšem odehrávat v českém prostředí, ale bude naprosto věrně kopírovat americký originál. To znamená, že se tam bude pouze šukat, grilovat a naftařit. Já jsem říkal, prosím tě, zbláznil ses. To myslíš vážně? Teď to bude číst ředitel, prosím tě, to tam nemůžeme napsat. A on říká, prosím tě, promiň, tady vedle mě omdlel poslanec Dostál. On mě slyšel a on si myslel, že mám technickou připomínku. Já jsem říkal, hele, ale neblázni. Takhle omdlí ředitel, až to bude číst. Teď to není vtip žádnej. On říká, prosím tě, takhle to napiš, já si zatím stojím. Nemám čas, nazdar, kecá Benda, omdlel Dostál a zavěsil. Já jsem o tom chvilku přemýšlel, pak jsem to fakt takhle napsal. Jsem si říkal, co hele, oni ho mají stejně za blázna. Mě vlastně taky, tak ať se zasměju. Takhle jsem to napsal. Oni mě vám nedávno volali, že to fakt berou, hele, v té televizi. On měl pravdu, fakt se to líbilo. Volali přímo ze sekretariátu ředitele. Říkali, že pan ředitel velmi spokojen. Že si to přečet, líbí se mu to a prej máme psát, přimlouvá se pan ředitel, ať je to prej dobře obsazený, v rámci atraktivnosti, aby se tam hodně grilovalo. A já, jak jsem takovej chlubílek, ukecanej, tak já jsem byl další den hostem na jednom rádiu a A tak jsem to tam hned musel říct, že máme takovouhle krásnou zakázku na tenhle seriál. Tak jsem to tam převyprávěl. Víte, že od té doby nám volají, mě i Ringovi, slavní český herci a chtějí v tom hrát? Jak mají nevyřízený účty s tím Dallasem, tak teď v tom... Ale jaký známí herci se hlásí. I Bohdalová třeba, rozumím? Fakt, ale i komici, všichni známí komici. Ale i z lidí, do kterých by se to v životě neřekli. Honza Nedvěd třeba mi volal, fakt v tom chce hrát. Víte, že mě se přihlásil i Šemek Podlaha, že by projel se sekačkou. Hele, já myslím, že teď už je taková vhodná chvíle, abychom se podívali na malou ukázku ze seriálu Litvínov. Vítám Františka Ringo Čecha. Právě jsem se vrátil z hradu. Pan prezident všechny mé návrhy, tak jak jsem je předložil, přijal. Idáša. Se bavíte, já tomu nerozumím, protože... Takhle ty si představuješ J.R., jo? Dick si říkal, že budu zpívat árii z muzikálu Vítězný únor. Ne, já jsem říkal, že uděláme ukázku z našeho seriálu Litvínov alias Dallas. Běž se převlíknout, prosím tě. Nemám čas, nezlob se. Za chvilinku musím nahrát. Teď si říkal, že jsi se odtamtud zrovna vrátil. Ano, ale jako Gottwald, teď tam půjdu s grosem. Co vám teď říct, jak jsi vyhodil? Udělej ukázku z Vítězného února, co vám dělá? Počkej, Petře, on zase víš. Když to tak vemeš, tak mezi tím Gottwaldem a J.R.em zase nebyl tak velký rozdíl. Podívej, oba měli překrásný manželky. Oba měli po svým boku velikýho bratra. A oba dva totálně zblbli tenhle národ na dlouhou dobu. No. Ukázka z muzikálu Vítězný únor, František Ringo Čech. Poznal jsem lásku svou, tam, kde jsem zaměstnán, tam, kde vše patří lidu, kde není žádný pán. Poznal jsem lásku svou v tovární strojovně a hned jsem si ji všimnul, jak dělá šikovně. A teď si zpívám, že jsem tak zamilován do vzorné dělnice, která přesně plní plán. Když spolu kráčíme z továrny na schůzi, zpívám jí, že z nás budou na věky soudruzi. Opravdu. Potřebuju nutně změnit téma a odpočinout si. Podívejte se, budou volby, blíží se předvolební kampaň. Já bych teď navrhoval, abyste si poslechli jako unikátní předvolební příspěvek písničku Česká demokracie, kterou připravil nejčastější host mých pořadů. Skupina Šlapeto. Když se někdy projdu starou Prahou, naší rodnou matičkou, představuju si ji ještě mladou, upravenou celičkou. Zametené vlídné ulice, spořádané klidné tržnice, dochvilné a spolehlivé tramvaje, je to jako výlet do ráje. Kde jsou ta průčelí a bílé věžičky a české písničky a zlaté ručičky, kde jsou ty farmáni a řemeslníci a usměvaví strážníci. Páni radní, kam se poděli, učli na pivo a nebo odjeli a místo nich tu vládne, co to asi je, česká demokracie. Když se někdy toulám starou Prahou, tak mě slzy polejou. Všecky ulice a všecky mosty mě mou tváří žalujou. Že si neumíme zamésti ani na Václavském náměstí. Člověk se až někdy hanbou propadá, jak ta naše Praha vypadá. Kde jsou ta průčelí a bílé věžičky a české písničky a zlaté ručičky, kde jsou ty farmani a řemeslníci a usměvaví strážníci. Páni radní, kam se poděli, ušli na pivo a nebo odjeli a místo nich tu vládne, co to asi je, česká demokracie. Těm, co pohání se cizím blahem, řeknu, ať se nepletou, ať si radši před svým vlastním prahem řádně chodník zametou. Chraňme každý své si na svou pěst, však společně, co společného jest. Potom bude zase všecko akorát, nebudem se muset nikdy ptát. Kde jsou ta průčelí a bílé věžičky a české písničky a zlaté ručičky, kde jsou ty farmáni a řemeslníci a usměvaví strážníci. Páni radní, kam se poděli, ušli na pivo a nebo odjeli a místo nich tu vládne, co to asi je, česká demokracie. No. Když jsem byl v Thajsku s amforou, zažil jsem tam samozřejmě mnoho veselých příhod. Žádné vám tady nebudu vyprávět, nikdo na ně není zvědavý. Všichni chtějí slyšet jenom, jestli jsem byl na thajské masáži. Ano, byl jsem na thajské masáži, už vyprávím. Abyste si pod tím nic nepředstavovali, prosím vás, thajská masáž je v podstatě normální masáž, akorát to dělají dívky, a jsou přitom méně oblečený, než normálně maséři bývají. A to nevím, proč bych, ještě si vás přitom vykoupil, a nevím, proč bych si nemohl dopřát tajskou masáž. Já jsem tam šel dokonce s takovým, s menší partou, s amfory, my máme takovou menší skupinu. Zdravé jádro, ale to je název naprosto neplatný, normálně nám nikdo jinak neřekne, než údolí sviní. Já to říkám podle pravdy, pač ti lidi si navzájem neudělají nikdy nic dobrýho. A já jsem chtěl, aby to viděli, tak jsem je tam vzal. Styděli se, nešli tam, vešli jenom do té první části, takovej bar, restaurace, to je ještě normální, tam se jí pije. Dívky jsou za skleněnou stěnou, tam mají svůj bar, tam si oni jedí, pijou, čtou si noviny nebo se dívají na televizi, každá má své číslo, není to žádný vykřičený dům, podotýkám, když se vám maserka líbí, chcete tuhle, řeknete číslo, mně se líbilo 33, tak ten pán, co to tam, nevím jak, Šíp mu říká dispečer, tak ten šel k mikrofonu, řekl 33, dívka se usmála, šla, v podstatě opravdu mě masírovala, normální masáž, ani jsme si moc nepokecali, ona neuměla anglicky, já jsem jí řekl, že se jmenuji Petr, ona řekla, že se jmenuje já, z toho měl Náhlovský ještě 4 měsíce Vánoce. Doteďka, když se byla legrace, tak vždycky řekne ve společnosti, jak se jmenovalo to tvoje tajské děvče? A vždycky řeknu já, a on vždycky řekne, já nechci vědět, jak se jmenuje ještě, jak se jmenovala ona. On je velice vtipný, nic vtipnějšího nevymyslel od začátku roku a pak už si ta holka jenom zpívala, masírovala mě. Říkala hrozně hezký slůvko často, říkala tykany, tykany. Já nevím, co to znamená, jo, nevím to doteďka. Já jsem se mohl zeptat samozřejmě hned, jak jsem vylez, co znamená tykany, ale nezeptal jsem se, jo, protože já si pod tím něco představuju, to je jedno, co? A já to chci být uchovaný v hlavě jako tykany, takový mazlivý, ať si pod tím každý myslí, co chce. No Náhlovský, protože jak říkám, víte, z jakého je údolí. Druhý den už přines tajský slovník. Říká, ona ti několikrát řekla tykany. Víš, co to znamená? Já chci domů. Abychom nezapomněli na starou dobrou zásadu tohoto pořadu. O kom se hovoří, ten tu je. Tak teď přijde hodně lidí. Řekl bych, že málem celý údolí. Josef Náhlovský, Honza Rosák, Zbigněk Meruňka. To jsou oni. Jsem rád. Fakt, že vás tu mám, jsem rád, protože s vámi je mi nejlíp. Promiň, Petře, ale my jsme přišli hlavně proto, abychom celou tu záležitost, kterou jsme tam vyslechli teda, s velikým údivem, abychom to uvedli na správnou míru. Něco tam totiž chybělo, bylo to dost povrchní, Petře. Jo? Ale hlavně musíme říct tým lidem, že my tři jsme v Thajsku byli z jiných důvodů. Ano. Vy jste se na ten erotický salon třásli jak ratlíci. Hele, oni se za mnou táhli, aby jim to neuteklo. Já si teď připadám, tady to je situace vůbec... Hele, neděláte ze mě blbce. Ne, to by byla zbytečná práce. Co jsem zatajil, teď mi řekni. Hele, maličkosti, ale velice podstatný. Například už jenom to, jak jsme slyšeli, to tvoje setkání s tou dívkou, jaký to měla číslo? 33. 33. To číslo tam je velice důležitý, protože ten moment, když ona se dověděla, že oni zrovna Petra má zájem. Tak se usmála se a vyšla ven. No, nevím, jestli se usmála, a ona udělala něco úplně jiného. Ona tak strašně se lekla a dostala tak děsný strach, že to číslo si chtěla servat a dát někomu jinému. To není pravda. Hele, a pamatuješ, jak nám Petr říkal, kluci, dejte si pivo, já jsem za půl hodiny zpátky. Já za 3 minuty byl zpátky. A kluci, pamatujete si, co ona udělala, když šla potom okolo nás? Jo. Co udělala? Že odcházela. Zahraj to, zahraj to. Co udělala? Zamávala, usmála se na mě. Zamávala. Já vám to zahraju, co udělala. Takhle šla, teď ho uviděl, udělala. Ano. To je málo, ještě s větším despektem. Ona udělala pcha. Ona udělala, jak Zbigněk ukazuje pcha, jak byla takhle v tom rozmachu, ještě plivla. Tuj, tak. Ne, prosím vás, to není pravda. Jo. Já vám něco řeknu, jo. Ani jedno slovo z toho, co tady říkají, není pravda. Ale já jsem rád, že to takhle slyšíte, abyste viděli, jak to údolí funguje v praxi. Já jsem si teď vzpomněl, jak vypadala teda ksi, jako obličej, jo? Ne, to nemůžu říct. Koho nám připomněla? Ne, to neříkej. To bylo strašné. Koho vám připomínala? Nemůžeme to říct, to by to tě srstku, zejka srstku. Já se pamatuju, že jsme se taky, že jsme se shodli na figuře. Celý román s kamenem. Hele, prosím, ne? Ne, ale hledajte se. Já vám kucí musím říct ještě něco, ty to... Ne, to už stačí. Ne, ty to víš, Honzo, ale ty to ještě nevíš, vy to taky nevíte. Novotný v tom Thajsku byl ještě jednou potom. To není pravda. Je to pravda. To nevím, o co hledajte se. Byl tam s Šemkem Podlahou. Ježíš, máš rozum. Co bych dělal z receptáře v Thajsku? Když jste jeli z Nagana. Jasně, on byl na hokeji v Naganu. V Naganu jsem byl s Podlahou. Ano, na hokeji teď, když jsme hráli s Kanadou. To jo, ale to bylo v Naganu. Tak to, jste se vraceli? Kudy jste se vraceli? Ano, kde jste měli mezi přistání? No v Thajsku, ale to bylo... Ticho! Kvůli čemu? Kuchařku! Kvůli kuchařce! Jo, kuchařka, no to byl nějaký poklad. Kuchařka, masérka... Ne, to byla vydat thajskou kuchařku. Jo, šel Podla. Představte si, oni jak se vraceli z toho Nagana, tak toho využili a vydávali se tam za haška s Jágrem. Využili euforie. Novotný dělal haška. Víte proč? Měl masku na hubě, aby ho ta třicítka nepoznala. Ale oni tam byli a jak bylo potom vítězství na to Kanadu, taková euforie na tom světě, tak oni ty holky volili Čeko a vůbec za to nechtěli žádný peníze, jo. Ani korunu. A ten Šemek prej potom vyběh z toho salonu a říval, a mám to zadarmo! A mám to zadarmo! Já jsem je pozval do svého tajského okýnka, až mi slíbili, že předvedou tajský lidový tanec s bambusovými tyčema a prolomenýma prstama. Jo, to ten bychom mohli předvídat. Tak to proč jděte se připravit? Ne, počkej, my si musíme ještě spolu něco tady vyjasnit. Kdo totiž bude tancovat kluky tajský a kdo tajský holky. Já myslím, že to je jasný, protože druhotný pohlavní znaky jsou u mě a u Honzy zcela zřetelný. Ženskou bude představovat Pepa. Ale já jsem za 12 roků ve Žaku hrál asi 50 ženských rolí, já už jsem začal to normálně pakatět. Já jsem tuhle dokonce vešel omylem na dívčí tohleto, jak jsem říkal. Ne, já bych sem proto v rámci objektivity udělat normální testy. Hormonální testy. Sex testy. Ano, sex testy, jako u těch sportovců na olympiádě. Co si slibuješ o tom? No, že se ukáže pravda, kdo je chlap a kdo je ženská. Ne, já si myslím, že Zbinku, my se nemáme čeho bát. Ne. My jsme se s Pepou už několikrát po fotbale sprchovali. My víme svoje. My víme svoje! No ne, počkejte! Ne, to je blbost, tak co vidíš? Co vidíš? Ještě jsem pozval jednoho hosta z našeho údolí. Už o něm byla řeč, ale ještě jste ho tady neviděli. A toho já si velice vážím. Já jsem ho taky požádal, aby od začátku, vůbec co ty novoty začaly v televizi běžet, aby jako zkušený one-man showman, aby mě sledoval, aby mi pomohl opravit nějaké drobné chybičky. To, že dneska přišel, toho si vážím, protože přichází vlastně z jiného zábavného pořadu pomoci konkurenčnímu zábavnému pořadu. Karel Šíp! Dobrý večer. No. Myslím, že ani nemusím říkat, jako mám opravdu radost. Teď se půjdeme rovnou k věci. Já jsem rád, že jsi mě požádal, abych sledoval nějak ty tvoje chyby. Já bych si nikdy nemyslel, že ti budu moc takhle veřejně nějaký chyby vůbec vytknout, ale vzal jsem to jaksi zodpovědně, koupil jsem si kvůli tomu sešit, a do toho já si píšu, když vidím nějakou tu tvoji chybičku. Všecko to tady dneska samozřejmě probírat nebudeme, ale jednu věc, takovou základní, to já ti musím vytknout. Petře, ty se na jevišti pořád jenom směješ. Ty se směješ a to je profesionální chyba podle mě. Ty se směješ svým vlastním fórum. Kdyby jenom to, Petře, ty se dokonce směješ ještě dřív, než nějaký. Ty se chystáš říct nějaký fór a směješ se půl roku dopředu. Petře, to není všecko, ale ty se směješ i vlastním fórum, který vůbec vtipný nejsou. Já jsem si toho opravdu nevšiml. Vy jste horší než on. Nevšiml jsem si. Prostě jsem si toho nevšiml, no. Ty se směješ i teď, když si nic vtipného neřekl. Karle, já ti to řeknu. Já se směju pořád, Karle. Petře, myslím, že se s tím dá něco dělat. Pamatuj si to, komik, bavič, showman, ten se na jevišti nesmí smát. Takže my ten tvůj smích musíme pomalu odbourávat. Hele, vememe to názorně, podívej. Schválně mi jenom tak cvičně řekni úplný začátek tohohle programu. Dneska, jak jsem začal? Jak jsi tady dneska začínal? Počkej, no tak jako až ti dám pokyn nějaký. Jak jsi začínal program? Začni teď. Dobrý večer, posaďte se, nestůjte nám u televize. Kdo chvíli stál, již stojí opodál, jak pravý klasik. No, stačí. Tak co jsme slyšeli? Celkem nic vtipnýho a k tomu jiskřivý, vzurčivý, šílený smích Petra Novotnýho. To je chyba, Petře. Poradím ti trošičku. Ty by si měl, když ti to dělá takové problémy, ty by si měl podvědomně myslet na něco smutného. Rozumíš? Ty by si měl si vymyslet třeba nějakou mnemotechnickou pomůcku. Čemu už se zase směješ? Já nevím, co tak tě poslední dobou potkalo smutného. Si vzpomeň na něco. Nic, já nemám takový smutný zážitky. Babička, když mi umřela, to byla skvělá žena, to mě bylo líto. A ty, když jsi mě porazil v tenise a několikrát, to mě taky rozesmutnilo, třeba když se ptáš. To vidíš, to jsou hezký smutný zážitky, no tak jako... Tak na to mysli podvědomně, když říkáš ten svůj úvod toho programu. Zkus si to ještě jednou a mysli na tyhle ty věci, jo? Pojď. Dobrý večer. Posaďte se. Nestůjte nám u televize. Kdo chvíli stál, již stojí podál, jak říká klasik. A... Petře, nezlob se, já nevím... Ty na to prostě nemyslíš. Teď jsem na to myslel. Ale mě tam chyběla ta babička. Petře, měl ty si ji vůbec rád. Lituješ aspoň trošičku, že ta ženská umřela. Ty tvoje oči se smějou pořád. Ty musíš být smutný a když ti to pomůže, tak si tam ty smutné věci říkej nahlas. Těm lidem to vadit nebude. Řekni ten úvod, ale ty smutné věci si tam řekni nahlas. To... Vem si to i s příchodem, Petře. S příchodem, no. Takhle vesele se chodí na pohřeb babičky, Kriste pane. Povol v obličej, smutně. Dobrý večer. Umřela mi babička. To je ono! To je ono! Takhle začíná showman program, teď je to ono. Posaďte se. Nestůjte nám u televize. Kdo chvíli stál, již stojí opodál, porazil mě v tenise. Jak pravý klasik, Šíp. To je ono, no, to je ono. Teď už to umíš, tak pokračuj v programu. A já jsem tady minule vyprávěl o tom otučňovacím zařízení. Jak jsme tam měli ty odlehčovací... A už se zase směješ. Problém je v tom, že ty máš málo těch smutných zážitků. Rozumíš? To furt jenom s tím tenisem a s pohřbem babičky dlouho nevystačíme. Ty bys si měl vytvořit nějaký rezervoár těch smutných zážitků. Jak? Pomož. Já nevím, co by tě tak... Rád ti pomůžu, já nevím. Pomož. Tak jako třeba zítra, jestli máš čas, zahrajeme si znova tenis. Co říkáš? Jako? To se rozpláčeš. Nemám. Nemáš čas? Ne. Aha. No dobře, ale tak jako ta babička, to je málo. A co dědeček? Dobrý zatím, nebo... Ano, dědeček je zcela zdrav. To je potom těžký, ale. Rozumíš? Nesmí se rozčilat, srdíčko a tak, ale jinak je dobrý. No, tak aspoň něco, no. Nebo já nevím, co by tě tak rozesmutnilo, to už musíš sám si dodat. Já nevím, třeba peníze, ty máš rád peníze. No, tak jistě, já jsem podnikatel, ne? No, tak si představ, já nevím. Ano, kdyby se něco z peněz na přišel o peníze, to by mě rozesmutnilo. No, tak si tam dodej smutný zážitek, já nevím. Představ třeba, když něco říkáš veselýho, tak si představ, že dramaticky spadnul kurz koruny. Jo. Já mám všechny peníze v dolarech. Vidím, že s tebou je opravdu těžká práce. A bude těžká práce. Ale zkusíme s tím něco udělat. Petře, já si myslím, že ty, aby si vydržel nesmát se celý program, potřebuješ sérii smutných zážitků. Budou volby, neboj, tam něco přijde, jo? Ale možná, že by si ty smutné zážitky měl sám vyrobit. Najednou, třeba v jeden jediný den. To by ti možná pomohlo. Hele, jsem tvůj kamarád, vyjdu ti vstříc. Vyzvu tě na tenisový zápas, dáme si to o $100 000 a pozvi na ten zápas svýho dědečka, jo? Protože když budeš hrát, pozor. Když budeš hrát jako vždycky, přijdeš po peníze, možná nakonec i o dědečka, a však on tě ten smích nakonec přijde. No? Karel Šíp. No. Mám ještě jednoho hosta. Naštěstí není z údolí sviní. Vrchol solidnosti. Víte, těch dobrých moderátorů je opravdu málo. Ale to, že moje pozvání přijme, podle mě, opravdový jejich král, to by mě ve snu nenapadlo. Dámy a pánové, Marek Eben. Dobrý večer. Já vám děkuji, Petře, za pozvání. Já děkuji, že jste přišel, Marku. Já samozřejmě těžko vám můžu při vašich zkušenostech něco radit. To spíš já bych se od vás mohl něco přiučit, protože já vám závidím takovou tu vaši živelnost, ten optimismus zvířecí. To je úžasné. Mně vždycky připadáte jako takový krásný hříbek, který vyrostl na podhoubí toho našeho humoru. To jste řekl moc hezky. To bylo vtipný, promiňte, já se nesmím smát, mě to Šip zakázal, ale jinak to bylo dobrý. To chápu. No, abych tu nebyl úplně zbytečně, tak pokud bych vůbec mohl dát nějakou radu, tak bych vám radil, vystříhejte se toho fyzického kontaktu se ženami. Když vám přijde umělkyně na pódium. Jo, na pódium, no, na jevišti. Já jsem si myslel, že jak jsme mluvili o tom Tajsku, že jste něco, že vás poslali. Vy myslíte, když přijde umělkyně na pódium? Takové to familiární oslapkávání. Já vás musím přerušit, nezlobte se. Já ani na pódiu nemám fyzický kontakt s ženami, Marku. Vy to nevíte, Petře, ale máte samozřejmě. Jo? Já vám to dokážu. Vy jste před chvíličkou tady uváděl Ilonu Csákovou, ano. Že? To jsem se díval. Máme tu Ilonku ještě? My si to můžeme zopakovat. Předveďte to, Petře, jak ano, jste tak Ilonu. Já jsem řekl Ilona Csáková, jsem ano, řekl, Ilona šla. Ano, Ilono, pojďte, takhle. Takhle ano, to bylo. Ano, takhle to bylo. Ano. A už je to tady. Ta... Řekněme, že to by se ještě dalo vzít, ale jak se to vyvíjelo dál? Potom se mám pak. No, vidíte, to už je polská delegace, tohle. To je přece evidentní fyzický kontakt. A to už je kanagom, tohle. Dobře. Petře, pojďme to vrátit. Vrátíme to zpátky, jo? A zkusíme to znovu, protože vy přece, k té Iloně nemusíte tak sápat. Vy prostě ukážete, řeknete Ilona Csáková, podáte jí mikrofon a Ilona přijde. Aha. Ilona Csáková. No, vidíte to? A už ty lepkavé prstičky jsou tady zase. Petře, tomu se můžete vyhnout. Od toho máte stojan mikrofoní, vy vezmete mikrofon, dáte ho do stojanu a já vám to předvedu, Ilona je tam připravená, já řeknu, dámy a pánové, Ilona Csáková a nonšálněj ten mikrofon podám. Květina, to je další velmi obtížný bod. Jak podáte, Petře, květinu? Tak ty už jste mi teďka tak zblbnul, že teď se už bojím i normálně, ale já bych si dovolil předat takhle. A to je zbytek. Vidíte, už to tam zas ty pracičky se tam... To... Pardon, už jsem se od vás hodně naučil. Já myslím, že... V v této chvíli určitě vidíte sám, že to je trošku jako strbaté. I tahle situace se dá vyřešit bez kontaktu a elegantně. Prostě Ilona dospívá, vy řeknete dámy a pánové, Ilona Csáková. A je to. Je to prostě bez starosti. Tak, Petře, zkoušejte si tu zatím, zkoušejte si, cvičte si a ono to půjde. A my, Ilonko, my půjdeme, ano? Marek Eben. No, já myslím, že už máte dost. My taky. Už toho moc neuvidíte. Ještě tu hymnu hladových. Ještě vám dlužím, jako vždycky v konci tohoto pořadu, další bod našich zásad v našem klubu Přátel dobré pohody. Chci vás upozornit, že dnešní zásada se hrozně hezky říká, velmi těžko dodržuje. Zásada číslo 4 zní, jestli je někdo vůl, nepracujte s ním. Dobrý večer, dobrou zábavu, dobrou chuť, dobrou noc, dobrý den a nashledanou. Hymna hladových! Kaviár nám stačí štrůdl. Štěstí pozná jen ten, kdo dá si, co má rád. Pojď, tvá je brána do ráje, kde smíš se cpát. Pláču doječím, když kastrol vymetám. Můček se zelím jim navzdor dietám. Zvlášť svíčková vévodí všem omáčkám. Hlad máš, tak rád se přidáš k nám. My máme hlad, my rádi jíme. My máme hlad. Žádný kaviár, nám stačí štrůdl, viď Evi. Štěstí pozná jen ten, kdo dá si, co má rád. Toť má je brána do ráje, kde smíš se cpát. My máme hlad, my rádi jíme. My máme hlad, žádnej kaviár, nám stačí štrůdl. Štěstí Štěstí pozná jen ten, kdo dá si, co má rád. Koťka je brána do ráje, kde smíš se cvát. My máme hlad, my rádi jíme, my máme hlad, žádnej kaviár nám stačí štrůdl. Štěstí pozná jen ten, kdo dá si, co má rád. Toť tvá je brána do ráje, nesmíš se cpát. Pláču dojedím, když kastrol vymetám. Půček ze zelím jim navzdol větám. Zvlášť svíčková, ve vodí všem pomáčkám. Hlad máš, pak rád se přidáš k nám. My máme hlad, my máme hlad, my rádi jíme, my rádi jíme, my máme hlad, žádnej kaviár nám stačí štrůdl. Štěstí pozná jen ten, kdo dá si, co má rád, kdo v pláje brána do ráje, můžem se cvát. Když kastrol vymetám, půček ze zelím jim navzdor dietám. Zvlášť svíčková, ve vodí všem pomáčkám. Hlad máš, pak rád se přidáš k nám. My máme hlad, my máme hlad, my rádi jíme, my rádi jíme. Žádnej kaviár nám stačí štrůdl.